Dobrý den, slečno. Dobrý den, mohl bych se vás prosím vás zeptat? No. To jsem. Proč jdete ze školy v 9 hodin ráno? A co máte? Co máte? Proč máte cigaretu v ruce? Protože kouřím. Já jsem ze školní inspekce. Můžete mi ukázat váš školní průkaz? Občanku akorát. Seba. Ukažte mi občanku. Mohu tu cigaretu, prosím vás? Pardon. Vám už skončila jako vyučení?